Dámy a pánové, pěkné dopoledne. Já vás vítám na dílně, která se bude zabývat termovizní kamerou, nebo zejména termovizní kamerou, ale obecně teda nějakými tepelnými jevy. Mnoho z vás mě zná, nicméně pro ty, kdo mě neznají, já se jmenuji Petr Kácovský a přijel jsem z katedry didaktiky fyziky z Prahy a teďka vlastně dokončuji doktorát, který se tak nějak týkal právě jako termovize a termovizního zpracovávání. Pan docent Bochníček mi dneska docela usnadil práci, protože já tam mám nějakou teorii, kterou už on prošel, takže já se na ní budu odvolávat. Tím spíš, že je to oponent té disertační práce. No ale každopádně, co nás čeká dnes, budou zejména experimenty, ale já začnu trochu oklikou. Začnu tím, jak jsem se vlastně teda dostal k experimentům z termiky a co jsem tak nějak prošel před tím, než jsem je začal vytvářet. Byl to, jak se tak asi z těch dat tady dá tušit, nějaký výzkum, kdy jsem ubil asi přibližně 20, 18, ale byly tam ještě nějaké dodatky, zhruba 20 českých gymnázií, zhruba 2 roky jsem je trápil s nějakým testem a trošku jsem jako bádal teda v té oblasti, co teda je opravdu největší problém pro jejich porozumění v těch tepelných jevech. Když si otevřete libovolnou knihu, tak najdete, že těch miskoncepcí nebo těch jako obtížnějších partií v oblasti tepelných jevů, že jich jsou jako desítky, stovky, to jsou prostě stohy a stohy jako věcí, které dělají problémy, ale otázka je, jestli všechny teda dělají problémy tak nějak jako stejně, nebo co je teda ten skutečný problém, co je miskoncepce, kterou má 10% studentů a co je miskoncepce, kterou má 70% studentů a jestli vlastně tohle někdo nějak zásadně zatím třeba zkoumal. Takže to bylo cílem výzkumu, který teda oslovil něco kolem 630 studentů s tím, že u 520 mám srovnané výsledky, spárované výsledky mezi tím, jak dopadly předtím, než to začali probírat na úrovni střední školy tepelné jevy a potom, co tepelné jevy na úrovni střední školy dobrali. Takže když se bavíme o věku těch studentů, tak typicky se tepelné jevy na střední škole dělají v 2. ročníku, takže to byly nějaký takový 17-letý, 16 až 18 byl ten věkový rozdíl těch 520 studentů. Jak to dopadlo a jaké tady mám některé výsledky, já jsem z toho vytáhl opravdu jenom takové střípky, abychom tady dlouze neteoretizovali, ale zcela jasně nejproblematičtější partií naprosto ze všeho, co studenti potkali, byly skupenské přeměny. Naprosto drtivě a jako jednoznačným rozdílem, já jsem vybral 4 otázky a 4 k ním se vážící chybné představy, miskoncepce, abych teda to slovo neopakoval, tak to se jako často, tak já to budu tomu někdy říkat chybná představa. A tady jsou srovnání, jak kolik studentů takovouhle miskoncepci má předtím, než prošli klasickou středoškolskou výukou a potom. Když se podíváte, tak jsou tam věci, které se třeba možná tak trochu čekat dají, velmi často se objevuje ta druhá věc, to znamená, že si studenti myslí, že teda když vařím vodu a budu ji vařit prostě 2 dny, tak nakonec stejně bude mít těch 150 stupňů nebo něco takového. Téměř 3/4 studentů si tohleto mysleli na začátku. Potom jsme je opracovali v té výuce, vyslali jsme je teda vstříc maturitě a ještě pořád je to více jak polovina, jo? Tak to není úplně dobrý skóre a těžko s tím jako zase asi jako něco dělat ve smyslu, že jim to můžeme mít za zlé, protože prostě je to věc, která se vyskytuje ve světě naprosto všude a je to prostě standardní, zásadní problém v podstatě napříč všema systémama, co jsem se tak jako stihl podívat. Tohle je moc pěkné. To, že ta pára nad tou vodou by mohla být ještě teplejší, to je dokonce věc, která nepatrně, velmi nepatrně, ale přece zesílila. Trochu, jo? Ono ve skutečnosti je to tak, že to může být tím, že se tam přeskupily ty ostatní nějaké odpovědi, to znamená, třeba se podařilo potlačit nějakou představu, že ta teplota je mnohem nižší než 100 stupňů Celsia, no ale někteří z těch, co tuhle představu opustili, se přesunuli zase do jiné škatulky, která je ale taky špatně. Jo, takže tak tam vznikaly tyhle ty přesuny. Kromě skupenských přeměn docela velké problémy dělala tepelná vodivost. Tam je krásný jeden paradox. Já nevím, jenom tak jako zkuste se mi přiznat, kdo učíte na střední škole? Nebo na úrovni střední školy. Aha. Kolik času věnujete tak jako tepelné vodivosti? Já se teda taky přihlásím a začnu. Jo. Já učím také na střední škole a tepelné vodivosti věnuju tak 1,5 hodiny maximálně.
O hodinku, že jo, jasně. U nás necelou hodinu. Necelou hodinu. Hodinu na rok. No, tak to se vám není. To je zázrak, že to děláte. To je zázrak, že se do toho vůbec pustíte. Přesto u té tepelné vodivosti se objevil docela zajímavý efekt. A to ten, že ty výsledky na začátku, předtím, než studenti prošli tou výukou, byly velmi podobné. To znamená jako spíše problematická partie. Ale u některých z nich došlo k docela jako velkému zlepšení. Když říkám velkému, tak třeba ke zdvojnásobení správných odpovědí. Přestože se tomu na té úrovni střední školy, nejenom mezi námi, ale já si myslím, že to platí docela jako napříč populací, z toho času příliš nevěnuje. Tak to je pro mě třeba taková jako věc, která je nevysvětlitelná, která tam zůstává jako takový memento, říkám si proč, nevím. Ale faktem je, že po těch skupenských přeměnách ta tepelná vodivost i s tím zlepšením pořád patří mezi ty problematické části. A abychom tedy nebyli jenom, aby to nebyly teda jenom špatné zprávy, tak já si dovolím i jednu dobrou. Když procházíte všechny ty cizojazyčné materiály, tak se vás tam snaží se vám vnutit, že velmi taková jako oblíbená chybná představa těch studentů je, že teda existuje kromě tepla taky něco jako ten chlad, což je něco jako nějaký opak. A že ten chlad teda tam, kde není teplo, tak tam je ten chlad a taky se nějak šíří a přesouvá. A že to je jako docela silný a zásadní úkaz. A když se podíváte na podíl studentů, kteří tuhle představu mají, tak můžeme říct, že v tom českém prostředí tohle ten hlavní problém asi není. Jo? Dokonce můžeme říct, že jsou tam položky, které buď mají úplně jako marginální význam, 1% studentů, 2, tamhle nahoře 8, 6, anebo že tam jsou položky, které teda jako nějaký význam, dejme tomu dvojciferný, mají, ale všechny hodně efektivně zmizely. Takže tenhle problém asi nemáme v Čechách. Možná je to tím, že to naše chlad jako není slovo, které by se vyskytovalo v běžné řeči, že to prostě nepatří do našeho jazyka, tak jako třeba v těch anglických jako cold, kde je prostě ten výraz běžně jako součástí konverzace, ale tohle asi není náš problém. No, aby těch zase dobrých zpráv nebylo moc, tak tohle ale náš problém už je. A to je představa toho, že teplo je teda nějaká vlastně jako energie, která je někde jako ukrytá, někde schovaná v té látce a že to je teda něco, co se může vyměňovat tak jako, že 10 kousků tepla přejde z jednoho předmětu na druhý. A tady je vidět jedna velmi pěkná věc, že ta procenta potom projítí výukou ve třech z těchto 6 příkladů dokonce stoupla. Když se podíváte, tak ona stoupla třeba tady o 7, tady o 12 procentních bodů. A konkrétně na otázce 18C, to je tahle ta poslední, já ukazuju, kde se těch zhruba 7% vzalo. Tady se asi o 7% studentů více domnívá, že nějaké dřevo obsahuje více tepla. Pamatujeme si 18C. A já jdu na ten předchozí slide. 18B, více chladu, minus 7%. Když jsem to spároval, tak mě polilo horko, ono to skutečně sedí. V podstatě všichni studenti, kteří opustili tuhletu představu, a tady jsme se radovali, že už teda nemají tu představu toho chladu, tak se objevili tady. Jo? Je to opravdu migrace od jedné špatné představy k jiné špatné představě. Jo? Čímž jako dodávám, že já se studentům vůbec nedivím, protože v běžném kontaktu, že v běžné řeči prostě používáme věty, jako že je teplo, teplo se přesunulo od někud někam, ale v tom porozumění potom, když se teda zeptáme, jestli teplo je někde uloženo v látce, nebo kde ho tam hledat v té látce, tak samozřejmě narážíme na to, že se nám to začne míchat s teplotou a vnitřní energií a nějakou kinetickou energií částic a vzniká z toho takový jako chaos. Takže tohle byly nějaké výsledky, ze kterých v podstatě vyšlo potom moje rozhodnutí zařadit celkem 5 různých skupin experimentů, se kterými se tady teďka potkáte. Nicméně největší skupina je suverénně ta první. To znamená, to jsou právě ty, které nějakým způsobem reagují na to, co mi vyšlo z toho výzkumu. To, co tady potkáte dál na těch stolech, jsou i některé experimenty, které
třeba jenom prošli nějak jako kolem mě z nějakých zahraničních zdrojů a přišlo mi, že jsou pěkné a že jsem je tady nepotkal, což neznamená, že tady nejsou, ale prostě jsem je nepotkal, takže třeba i o ně bych se s vámi chtěl podělit. Několik experimentů, které tady nemám, protože jsou většinou technicky náročnější, vzešlo tak nějak jako z poptávky z takovýchhle akcí, jako je ta naše, když jsme prostě se bavili a hovořili o různých možnostech, co se dá ukazovat ve výuce. Čtvrtá skupinka, to je to, co bude dneska asi tím hlavním, tou hlavní oblastí, to znamená, to je termografie, a potom ještě nějaká pátá skupinka experimentů, taky se tady některé objeví. Čili tyhle experimenty nějak vznikly v rámci mé práce a více jak polovina z nich je teďka na stolech kolem vás. Kde jsou ty ostatní, které nejsou na těch stolech? Musím dělat trošku reklamu, když už s tím nějakou dobu trávím. Existuje něco a před zhruba 2 lety začalo vznikat něco a některým z vás už to opakuji. Asi po několikáté, tak těm se omlouvám, pokud už jsem vás s tímhle obtěžoval. Existuje něco jako sbírka fyzikálních pokusů, která se rozvíjí teď zhruba 2. rokem na katedře didaktiky fyziky a jejím cílem je nabízet inspiraci do výuky, ať už teda na úrovni střední nebo případně teda základní školy. Je tam několik málo vysokoškolských experimentů a to je opravdu marginální. Používáte, znáte. Tak je super, že se začíná trošku dostávat do povědomí, ale já to budu teďka přiživovat. Čili jenom bych rád vlastně ukázal, že to, co tady v tom levém sloupečku ta sbírka nabízí, to jsou experimenty, které mají standardní nějakou jednolitou strukturu. Když ji chceme projet, tak vypadá vždycky tak, že ten experiment má nějaký jako svůj cíl, nějaký účel. Nějaká teorie, která se k tomu váže, která je velmi často jako na vyšší úrovni, než je potřeba k jejímu provedení. Na druhou stranu, asi jako učitel by vlastně měl mít ten nadhled nad tím experimentem. Neměl by být asi na té úrovni žákovské čistě. No a to, co je samozřejmě potom podstatné, je nějaký přehled pomůcek, postup experimentu a to, jak to vypadá. Proč jsem vybral zrovna takovýhle šílený experiment, kritický stav, který vy pravděpodobně nikdy ve škole dělat nebudete, ani já ho nikdy ve škole dělat nebudu? No právě proto, že to umožňuje zprostředkovat i experimenty, ke kterým se nemáme šanci dostat jinak. Takže když kritický stav chcete ukázat dneska studentům, tak je můžete odvolat buď na učebnici, nebo hledat anglická videa. To dá spoustu práce a vypadne na vás něco, co je velmi často hodně, hodně komplikovaný. Takže jeden účel téhle sbírky je inspirovat k tomu, aby jste třeba našli v kabinetu věci, které se dají použít i na některé jednoduché experimenty, ale taky umožnit přístup k experimentům, které jsou neproveditelné nebo velmi obtížně proveditelné. A třeba tou formou videa je alespoň studentům přiblížit. Čímž rozhodně neříkám, že sbírka je o toho, aby jsme pouštěli studentům videa. To v žádném případě není její hlavní cíl. Takže to byla reklama sbírce. Strukturu už jsem okomentoval a tím je úvodní teorie za námi a začíná druhá teorie, ale to už bude kratší. Protože pan docent Bochníček za mě mnoho věcí řekl, takže to, co nás tady dneska čeká, budou převážně termografická měření. To znamená měření, která vyhodnocují povrchovou teplotu těles. Čili budeme si pamatovat, že ve všech těch měřeních, která tady děláme, nevíme nic o tom, jaké jsou teplotní poměry uvnitř toho tělesa. Máme informaci o povrchové teplotě. To, z čeho se vychází teoreticky, je model absolutně černého tělesa. Zase o něm tam už padlo několik slov. Co znamená model, který říká, že takové těleso, které označíte jako absolutně černé, vlastně požere všechno dopadající záření, ale současně ideálním zářičem v tom smyslu, že pokud budeme mít různá tělesa o stejné teplotě, tak to absolutně černé, nebo to, které splňuje vlastnosti absolutně černého tělesa, z nich vyzáří nejvíc energie, čili nejvíce emituje při dané teplotě. Tak, tohle tady taky proběhlo. To znamená, zákony už asi sumarizovat nemusím. Plankův vyzařovací zákon, když si nakreslíme, tak získáme nějaké takovéhle křivky. Hovořilo se na přednášce o jejich maximech.
to maximum splňuje nějakou vlastnost danou vínovým posunovacím zákonem a můžeme z ní odhadnout, na jaké vlnové délce tělesa nejvíce vyzařují. To, co je pro nás teďka zásadní, je to, že tělesa kolem nás, pokojová teplota, která tady v té místnosti taky může být, možná nějakých 23 stupňů Celsia, přibližně 300 Kelvinů. A pro takovouhle teplotu nám vychází, že vlnová délka, na které tělesa kolem nás maximálně emitují záření, je něco kolem 10 mikrometrů. Čili to je zhruba oblast, spektrální oblast, ve které se budeme pohybovat. No a protože my nejsme v ideálním světě a nemáme absolutně černá tělesa, tak si budeme muset trošku pomoci jiným, méně hezkým modelem. A to je modelem, který zahrnuje veličinu, o které se říká emisivita. Každé reálné těleso, když necháte zářit, tak bude zářit méně než to absolutně černé, to jsme teďka řekli. Ta reálná tělesa nejsou ideálními zářiči. A ten podíl, teď mi chybí třetí dlouhá ruka, ten podíl energie vyzářené reálným tělesem a absolutně černým tělesem, čili ta MK, to jsou prostě nějaké, když to řeknu hodně v úvozovkách, energie, množství energie vyzářené za čas jednotkou plochy, ale když tomu budeme říkat energie, tak je to asi srozumitelné, tak tenhle podíl je vždycky menší než jedna, jasně, absolutně černé těleso vyzáří víc, a označuje se jako takzvaná spektrální emisivita. Spousta látek kolem nás, nebo jinak, některé látky kolem nás, spousta jich zase není, ale dokážou znepříjemnit život, má tu vlastnost, že ta spektrální emisivita může dost divoce záviset na teplotě toho předmětu a může velmi divoce záviset i na tom, jaké vlnové délky ten předmět emituje. To znamená, může na různých vlnových délkách velmi, velmi se odchylovat od záření černého tělesa. Pro termografii jsou pro nás užitečná taková tělesa, která označujeme jako šedá, kdy ta emisivita je pro všechny vlnové délky a teploty stejná. Jinými slovy, tyhle ty křivky, které tady jsou vpravo, by pro šedé těleso měly stejný tvar, stejný průběh, ale byly by všechny o něco nižší, o něco sesazené dolů. Vyzáří se méně energie, ale ten průběh, ten charakter té závislosti se nezmění. A to je to, čeho využívají právě termovizní kamery, které jsou tady před vámi. Termovizní kamery měří tak, že používají Stefanův Boltzmannův zákon, ten zase se objevil v přednášce, ale nepoužívají ho v téhle podobě, že je to konstanta krát teplota na čtvrtou, ale používají ho v takovéhle podobě. Připíší tam tu emisivitu. Ten faktor, který vlastně snižuje množství vyzářené energie za sekundu na metr čtvereční. A ještě tedy na jednotku vlnové délky. Tak, takže tohle je vlastně výchozí vztah, ze kterého ty kamery počítají teploty, které nám potom ukazují. Ve skutečnosti oni zahrnují kromě teploty toho předmětu asi dalších zhruba 5 vlivů, aspoň ty profesionální. Ta kamera, o které třeba teď já tady budu asi hovořit, nebo se kterou spíše vy budete experimentovat, ta zahrnuje konkrétně 3 vlivy, zahrnuje něco jako odraženou teplotu, to znamená, teď se například strop částečně odráží v těchto lavicích a také může kontaminovat měření, které tady máme. Tak, tamhle pán se třeba něco dozví. To, co dále kompenzují ty kamery, jsou vzdálenosti, nebo umí kompenzovat vzdálenosti toho objektu. I to tady budeme mít možnost proměřit. A jsou schopny nějakým způsobem pracovat i třeba s vlhkostí vzduchu. Ale to už jsou opravdu vlivy, které to měření ovlivňují hodně, hodně málo. Tak. Jak takové vlivy vypadají? A na to si dát pozor. To už je závěr. Čili to, na co si dát pozor, když měříte něco termograficky, prvním takovým efektem je emisivita. Jak máme rozsvícenou, tak oni ty obrázky nejsou tak pěkně vidět. Ale pro vaši představu, je tady 8 materiálů, které všechny ležely 2 hodiny ve stejném prostředí, na stejném místě a kontaktním teploměrem bylo změřeno, že mají opravdu stejnou teplotu. Ty obrázky vpravo vždycky ukazují, jak to dopadne, když se na takové předměty podíváte termovizní kamerou. Minimálně u zrcadlové plochy, u plechu, a kdo jste blíž, tak tady třeba i u takového trochu čirého polystyrenu, u lakované překližky vidíte, že ta kamera asi neměří to, co bychom si přáli.
Nebo přesněji neměří jenom to, co bychom si přáli. Neměří jenom teplotu toho povrchu, ale měří taky nějaký tepelný odraz. Jo, v tomhle případě je ten odraz zcela zásadní a naprosto jako devalvuje to měření. U zrcadlové plochy to též. U zrcadlových ploch bývá ten problém ještě něco širší. Když se podíváte na zrcadlovou plochu, ono to vypadá docela pěkně, ono to vypadá, že tam je jenom ten můj obrys a kolem je ta teplota správná, že to je teplota skutečně té podlahy. Ve skutečnosti, co si myslíte, že je ta teplota kolem toho mého tepelného obrysu? Je to teplota podlahy? Nebo přesněji, je to teplota toho zrcadla? No, ona je to teplota toho stropu, který se odráží i na té viditelné fotografii. Ten předmět leží na zemi a já, když ho fotím ze zhora, tak ta kamera ve skutečnosti měří teplotu stropu, odražené záření, pouze odražené záření prakticky. Takže u těles s malými emisivitami, což jsou lesklé předměty, odrazivé předměty, mají termografická měření velmi špatné výsledky, nebo respektive musíme je vhodným způsobem kompenzovat. Ty kamery se dají nějak přizpůsobit těmhle podmínkám. Teploměrem vycházelo zhruba 22,5 stupně Celsia. No což tak jako sedí třeba ta teplota toho dřeva, molitanu, jakž tak se dá ještě říct třeba ten pěnový polystyren. Plus nějaká chyba toho měřáku. Co tedy můžeme dělat pro to, aby se nám tohle nestávalo? No, jako mé doporučení, pokud byste termografii použili ve výuce, je takové předměty prostě neměřit. Důvodů je několik. Kamery sice umí se nějak tomu přizpůsobit ve skutečnosti, ale i když se tomu přizpůsobí, tak když oni mají nastavenou emisivitu na co nejnižší hodnoty, tak aby se nejvíce blížili těmhletěm objektům, tak ve skutečnosti jejich přesnost je na těch nízkých emisivitách velmi, velmi omezená a i malá změna emisivity pak může udělat velký skok v té teplotě, kterou vám ta kamera vyhodnotí. Takže doporučuji se takovým věcem vyhýbat. Je tady nastražen jeden experiment, u kterého zcela jasně budete vidět, že prostě to, co měříte, není úplně dobře. Nechávám na vašem potom hledání, abyste ho objevili, ale je tady nastražena jedna věc, která prostě vyjde divně. Co se týče toho, jak jsem řešil některé věci, pokud skutečně chcete měřit takové povrchy, tohle je hliníkový plech, já ho tady teda nechám takhle omlácený, aby bylo vidět, že je to hliníkový plech, a taky protože jsem líný s tím něco dělat. Chci-li ho měřit termovizní kamerou, tak v tomhle případě je nanesen nějakou černou matnou barvou. Obecně i jako matná barva jiná než černá velmi, velmi pomůže. Je prostě cílem zamezit tomu, aby ten povrch významně odrážel. Čili tomu lze takhle zabránit, aniž byste nějak moc změnili vlastnosti toho hliníku. Tímhle nějak vlastně nezměním. Příliš nezměním další. Sazené mám vyzkoušený, hádám, že by to fungovalo. Jo? Stejně tak by fungovalo pravděpodobně i to, že vezmu prostě šmirgl papír a ten povrch zdrsním. Jo? Prostě zruším to zrcadlo, které tvoří tu povrchovou vrstvu. Ahoj. To je ovšem samozřejmě jako možné tak u takového kovu, že když mám takovýhle kov, tak proč ne? No ale ne vždycky si tohle můžu dovolit. Čili moje doporučení je takové věci prostě vůbec neměřit. Tak, odražená teplota, to je asi poslední silný vliv. Tak teď tam trošku vadí ty zářivky, ale já to popíšu jako vizuálně. Tohle je objekt domu, který má plechovou střechu. Plech velmi hezky odráží. A to vlevo, to je obrázek, který vznikl za takového letního teplého dne, odpolední teplota kolem 25 stupňů Celsia. Namíříte to na budovu, termovizní kamera vám vrátí minus 16 stupňů Celsia. Asi tušíte, že kde je ten zakopaný pes, nebo kde je ten problém. Já když bych měřil termovizní kamerou teplotu oblohy, tak typicky naměřím nějakou teplotu krystalku v atmosféře. Ledových krystalků v atmosféře, někde kolem minus 30, minus 40 stupňů Celsia. No a protože ty krystalky se velmi ochotně odráží na té plechové střeše, respektive jejich záření se ochotně odráží od té plechové střechy, no tak já potom získám takovéhle Gauss numero. Takže to je efekt, který je hodně silný a který zase říká, lesklé předměty ve škole neměřit, pokud chcete, aby to vycházelo hezky. Ve chvíli, kdy měřit budete, samozřejmě můžete se žák jako dostat do nějaké diskuze, jako proč a jak, ale je to takové, ono to působí jako vymlouvání, že je to jako lesklý předmět, tak ono se to nějak odráží, jsou tam jiné vlivy, jsou tam cizí záření.
To vysvětlení je prostě kostrbaté. Čili jako doporučuji skutečně hodně lesklé povrchy vymítit. Tak, vliv vzdálenosti, ten už si tady proměříte, takže ten já nebudu zas tak moc komentovat, jenom snad to, že já tady měřím teplotu nějaké nádobky, tam je směs ledu, soli, vody, to je taková ta, která se dá dostat až na teplotu pod minus 20 stupňů Celsia. A přestože teploměr, který byl zapíchnutý uvnitř, ukazoval stále něco kolem minus 16, tak já, když se s tou kamerou budu vzdalovat, tak teplota, kterou ta kamera měří, se víc a víc blíží teplotě té místnosti. Což asi nepřekvapí, přibývá nám tam ta vrstva vzduchu mezi tou kamerou a tím objektem. On ten vzduch taky nějak září. Kdybychom naopak měli předmět, který by měl 100 stupňů Celsia a já bych se vzdaloval, co si myslíte, že by se stalo? To samý, což znamená, že teplota by se klesala, zase by se blížila té teplotě pokojové. Takže i vliv vzdálenosti má nějaký i ten efekt vzdálenosti má nějaký vliv na to, co nám vyjde při takovémhle měření. No a těch vlivů je dál ještě víc, ale ty už nás nebudou zajímat, protože jdeme na to hlavní, jdeme experimentovat. Je tady připraveno 5 stanovišť. Já stručně představím, o co na těch stanovištích jde. Tady máme stanoviště s tepelnou vodivostí, kde tu kameru použijete spíše výjimečně, ale místo ní tady zase je jiná věc, na kterou jsem trošku lákal v anotaci, a to jsou termocitlivé fólie. Já mám teďka studené ruce, takže se nic neděje. Ale vy, kdo jste viděli třeba loňskou dílnu, nebo jste už se někdy s těhlemi fóliemi potkali, tak máte představu, že oni nějakým způsobem mění barvu v závislosti na teplotě. A to se bude tady odehrávat k tomu, abychom ukázali vedení tepla různými materiály. A druhé stanoviště je tamhle v zadní části místnosti. Nenechte se zmást tím, že je tam kladivo, vrtačka a provázek. Skutečně to stačí. A budeme se dívat na to, jakým způsobem se mění teplota povrchu, když například při nějakém úderu přeměníme kinetickou energii na vnitřní energii toho materiálu. Tak, třetí stanoviště máme tady. Opět nenechte se vyděsit tím, že tady deodorant, líh a fixy. Budeme se zabývat vypařováním, kondenzací a varem, to znamená těmi skupenskými přeměnami, které dělali těm studentům asi největší potíže. Pokud zaspomínáte, to byly všechny ty vypařování, teplota páry a tak, tak to budeme zkoumat tady. A tady tu kameru využijeme možná úplně nejvíc. Čtvrté stanoviště je u lampiček, což napovídá, že se bude zabývat zářením a to zejména tím zářením, tepelným tím zářením, infračerveným a tím, čím například prochází, od čeho se odráží. Budeme tam zkoumat tu závislost na vzdálenosti, která tady teďka před chvílí padla. No a páté stanoviště, to je tady takhle schované, je šalamounsky nazváno přesahy do elektřiny a různé, abych tam mohl dát všechno ostatní, co se mi líbí. Takže budeme zkoumat termokamerou například indukční ohřev, o kterém něco víme, ale co se tam vlastně děje, to je otázka. A budeme nějakým způsobem třeba zkoumat tepelný výkon na rezistorech, paralelně sériově zapojených, emisi tepla v elektrickém obvodu a podobně. Já myslím, že jsem se snad vyčerpal. To, co k tomu dodám, je, že na každém tom stanovišti na vás čeká takováhle brožurka, nebo jak tomu říkat, nějaký takovýhle dvojlist, návod. On to ve skutečnosti není tak úplně návod. Jo? On je to spíš taková jako, téměř jako kniha dotazů, protože když to otevřete, tak ve skutečnosti ono je tam vždycky jako 3 řádky, co máte udělat. A pak tam jsou 2 nebo 3 Takové otázky, jako velké otazníky tam jsou, jo. A velké otazníky v podstatě jsou tam proto, abychom si nejenom teda udělali představu o tom, jak ty věci fungují a zkusili se zamyslet nad tím, jak fungují, on je to velmi často zřejmé. Ale jsou tam třeba i otázky, které já mám pozbírané od studentů, které občas padnou. Nebo otázky, které vlastně od studentů zatím nepadly, ale já jsem si velmi dobře vědom toho, že padnout můžou, protože ten experiment má někde nějakou mezeru, trhlinu nebo naopak přesah. Čili to, co by tady mohlo vypuknout v ideálním případě, je to, že budeme experimentovat. A potom budeme o těch experimentech hovořit a budeme se snažit ty otázky, v případě, že nám něco třeba nebude úplně srozumitelný, nebo se naše názory na to můžou lišit, budeme se snažit dojít k nějakým cílům. Ať už třeba dalším experimentem, nějakým návodným, něčím, kdy potvrdíme nějaké hypotézy a podobně. Takže to je to, co je tady nastraženo na vás v tomhle textu. Volení zástupci z každé dvojice, prosím, nabídněte si kameru.
co znáte. Jasně. Já jsem jí změnil barevnou škálu, jo, do toho železa, aby to měli všichni stejně. Je to jedno, která na vás bude, ten na vás bude. Máme zapnuto, teďka odděláme krytku a už byste měli teďka vidět, že to skutečně něco ukazuje. Čili minimálně teďka vidím obrys své dlaně, vidíte, že mám strunné prsty. A to, co se aktuálně zobrazuje, je teplota v místě toho záměrného kříže. A na pravé straně máme teplotní škálu barev, to znamená, odkud kam nám to zhruba sahá, čili je vidět, že ta nejteplejší místa teďka mají něco kolem 630 stupňů a jsou někde tady v té hodní části té ruky. Pánové, vidím, že jste dělali zubařskou praxi, jako založili. Co máme vlastně dělat? Jako první bývá polystyrenová podložka udeřit kladívku, to mám teďka na cvičení. A víte, jak je to u těch studentů, jo? Dočteme to celé. Tak bylo vidět do prostoru. Dělejte na podlaze. Dočetl správně. Skvěle. Pokud chcete použít větší sílu. Což implicitně předpokládám, že chcete. Nevím proč, ale zrovna teda. Zahřívá se ze zhora. No. A jo? Co by za tím mohlo být? Některá stanoviště tady vyžadují rychlovarnou konvici. Ta je umístěna velmi takticky, je schovaná u umyvadla, tak aby nikdo nenašel. Ale prosím, samozřejmě konvici používejte a případně se o ní nějak podělte, protože tu máme teda v tuhle chvíli jednu. Já zkusím jít asi na ten plamen a máme oba. Až takhle myslím. Nebojte se, no jasně. Můžete ještě níž. A potvora neuhasne, ale ten plamen prostě zmizí. Tak mám ještě zkusit. Tak a teď dokonce jsme ji úplně zasili. Proč ale ten plamen takhle zákeřně vlastně zmizí, že jo? A zase se nám podařilo... Že by to tak schladil teda. Přesně tak, je to opravdu odvod tepla. Je to opravdu odvod tepla, čili vlastně ono to zařídí, že ten plamen sice září, ale září na nějakých spíše infračervených vlnových délkách, než na tom viditelném světlu. A studenti velmi často říkají, že hypotéza je taková, bo velmi často, co myslíte, že studenti jako navrhnou, jakože by mohl být důvod. Ono je tohle většinou nenapadá. Jo, ale ono je napadné, že by to mohlo být tím, že je tam nedostatek kyslíku, že tam je málo vzduchu. Prostor, jakoby, no. Přesně tak, jo. A když se vlastně tady podívá, tak já se tady i docela zákeřně ptám, jako... Jo, jako, jak bychom to mohli udělat, ten samý experiment, abychom tu hypotézu s tím vzduchem vyvrátili. No, aby tam vzduch za to skutečně nemohl být zodpovědný. Že by zase něco hořelo v tom, ale zvrchu. Jasně. No, zase někdo navrhuje většinou, že by mohla být ta spirálka jako teda taková roztaženější, že by tam mohlo být víc místa. Tak by to tolik nechladilo, přesně tak. Ale velmi pěkné je tu spirálku zahřát, třeba na plynovém hořáku. Či zahřejete... Nebojí takhle nějak? Ale to taky půjde, ona ta svíčka má malej docela výkon, jo? Ale taky by to mohlo jít. A když ji předehřejete na nějakém plynu a rozpálíte je do červena a nasadíte, tak ono se nic nestane, ono to krásně hoří. A přitom je vidět, že spirálka je ta samá, takže kyslík za to určitě nemůže. Jo, to zkusíme, ale to asi nebude. Tahle byla v nějaký akci, asi za 35 tisíc, furt je to hodně, jo. Ale teda pravda je, že jsem teďka viděl asi před měsícem jednodušší kameru. Nicméně jako s velmi podobnýma funkcemi, ale do té školy to stačí. Jo, do té školy to stačí. A viděl jsem i teda za 11, což už mně přijde, že se dostává na nějakou jako aspoň trochu snesitelnou úroveň. Tak jak to vypadá? Dívejte zhluboka. Ani se nechci. Jo, tak nech toho. Nádechneš, no, tak je to chladný a vydechneš, tak je to teplý. Aha. Já jsem taky tak fialový nos jako ty.
Tady bych tou kamerou asi nesledoval, ta kamera tady bude mít problémy s odrazy. Ale podstatný jsou ty barvy na těch fóliích. Jo, čili vidět krásně vedení tepla. No, no, mě nejlépe hliník, to je nějaký takový ten střed a ta Mosas teda bohužel nejhorší z těchto teplých vodičů. Skvěle. Ano, já to zase teď na chvilku se zvednu, abychom, aby to další skupině vychladlo. Jedno z efektů může být, jak se tady vzaly ty kapaliny. Jo? Lích já jsem asi před hodinou přines zvenku. Je nějakých 20 stupňů, možná víc. Vodu jsem točil, nebo jste asi točili, vlastně to jsem točil já, těsně před začátkem, jo. Nevím, kolik tady může mít studená voda, ona mívá taky kolem těch 20, že jo, kolem 20 stupňů. Čili moje hypotéza je, že to opravdu jako s dobou odstání v místnosti. Jo, to si myslím, že je skutečně dobou odstání. Tak a když jste vyndali potom ty papírky, tak líh jste teda prochladil víc a nechali jste je třeba nějakou dobu teda na vzduchu? Na vzduchu, na chvilku. A potom se něco změnilo po té době? Nebo to zůstalo stejné? Jo, tak to jsme se na to dívali těsně potom teda. Jo, protože když to necháte na tom vzduchu dlouho, vy zjistíte, že ten líh sice se hodně rychle prochladí, on se zase ale rychleji ohřeje zpátky na původní teplotu. Jo, protože ta voda se odpařuje dlouho, minuty se zůstává ten papírek ochlazený. Zatímco ten líh se vypaří hned, zase se ohřeje zpátky ten papírek na původní teplotu. Když přijdou studenti na přijímačky, tak jim změří, jak jim ty mozky pracují. Jestli se zvýší teplota během testu, že jo? Je to tak? No to se vybrat. Je to tak? Musíme někoho požádat o zátěž. Jo, bacha na lino, pánové, jo, aby jsme neschynuli lino. No, právě proto nabízím, že by tam mohl někdo lehčí. A jo, dobrý. Krása, jo, nádhera. A už to chladne, už to chladne. Když dělám něco pořádně, tak maximálně. Když něco dělám, tak pořádně. 150 se dotáhne. Jo, u té mědi zase tady už ona je docela lesklá, takže já se bojím, že tady v téhle oblasti už to bude ukazovat lecos, jo. Tam už to asi nebude moc elegantní. Jak musíme papír kolem trubičky umotat, aby spadlo, tak stačilo by s duchem, jako asi míň, aby přesně, to je jedna možnost, určitě. Cože, bych toho papíru dal opravdu bakuli? Jo, když dám velkou bakuli papíru, tak vlastně asi 200 stupňů. Čili já vlastně odizoluju ten vršek papíru od té trubky. Ten vršek papíru už vůbec nebude vidět, že tam nějaká trubka někde je. A taky to chytne. A to, co studenti velmi často, co je vlastně napadne jako první, je dát mezi ten papír a tu trubičku něco izolujícího. Jo, něco, co izoluje. Nějaký třeba plast, jo, nějakou jako kus, tlustou vrstu igelitu, nebo prostě něco, co zase zabrání tomu, aby ta trubička odvedla. Jo, teď už se to celý asi zahřívá. Tak zkoušeli jste foukat? Ještě asi nedošli do toho. Vím o kolegovi, kterýmu se stalo, že jeho student jako si přišel k omrzlinám prostě, ne teda v souvislosti s výukou, jo, ale prostě k omrzlinám velký vystříkání velkého množství deodorantu do jednoho místa. Třeba, když se dává to na knížtě, tím se to teda může takhle udělat. Oni ty obecně tyhle ty insekticidy, že jo, to je všechny repelenty a tak ono se vypařuje hodně intenzivně. Takže jako kdyby si člověk jako vycákal opravdu polovinu lahvičky do toho jednoho místa v krátkém čase, tak to asi může být problém. Ale to bylo vysoké.
pak se to zase zahřeje papírce. No a pak to rychle zase se vrátí, že se to jasně. Možná podrazí i to teplo toho. Ten mikrofon bere všechno. Přesně tak. Jo, jo. Čili je pěkně vidět, zase pro ty studenty to bývá docela překvapí, že když teda fouknu na suchý papír, tak ohřívám. Když fouknu na vlhčený papír, tak ochlazuju. No, velmi často. Takže je jedno, je to lihem nebo vodou. A s tou vodou je ten efekt dost slabý. Jo. Není to moc průkazný. Jo. S tou vodou to ochlazení je dost malý. U toho lihu je to mnohem víc patrný. Přesně tak. Má mnohem větší rychlost vypařování. Jo, mnohem intenzivněji se vypaří. Tak, přesně tak. Ještě taková drobnost. Tady ano. U těch baterií, tak se zahřívá jenom plus pol. Teď myslíte jako na té ploštice. Jo. Ale to se mi nezdá. Jo. Ukažte mi to. Hm? Zapoj. Jo, může být, že jsem si něco nevšiml, pojďme se na to podívat. Třeba to nevyskrantuju. Ano. Od fanta ty vedou dráty do žárovky na devraty. Tak zkuste teda nějaký, třeba tenhle, jo, teda budeme řešit, no, jo? No. Tak uděláme jednu věc, jo. Odstíním vaše záření, jo? To je jedno. No, to není jedno. Všechno. To není jedno, jo? Tak takhle. Protože, no, jasně. Kde je? Najdeme ji tady. Jo, a všimněte si, ejhle, teď jsou ty kontakty naopak úplně studený. A teď jsou teplý, a teď tam něco přeběhlo. Všímáte si? Oni jsou lesklí, to je ta emisivita. To jsou odrazy. Jo. To jsou teplný odrazy toho, jak vy stojíte okolo. A když si podstoupíte jako třeba i dál, bude to jiný, jo? Tady je věc, tenhle ten pěkně jak svítí, jo? Sledujte, že teďka jako prostě já tady někde projdu. To je potvora. Já nevím, z které strany, jo? No, vidle. Jo, je vidět teďka, jako i kamera vlastně, když se hne. Jo? Já myslím, že teda jste to hlavně vy, ten zdroj, jo? Že by byl tak teplej. Jo, vidíte, teďka, když to zakryju, tak naopak. Ono možná od ruky takhle. Jo, no teď už jsem ho ale zakryl z větší části. Asi vypneme to vypínání. No stejně tam je. A je pryč. Jo. Jo, či je to záření tamhle pánu z boku, jo? Tak seš teplej ty. Teďka září. Teďka no, ne. Jo, čili je to emisivita, jo? Není to zahřívání. Tak, a když fouknete? Taky klesla. Klesla, ale říkala si, že když jste foukali, trošku stoupla, jo? A to zase bývá pro ty studenty jako překvapení, jo? Že když fouknu na suchej, tak teplota stoupne. My jsme si to zdůvodili, jak klesla. Když na mokrej, tak teplota klesne, jo? Jako přesto, že foukám vlastně pořád já. Ano. Lidi si myslí, že si koupí kameru a na cokoliv namířejí, tak to změří. To je právě ono. Ona ta termografie není žádná sranda, jako když člověk se dělá pořádně. To proč jsem říkal, že těch vlivů je víc. Lidi dneska přijdou takhle s tím a namířejí vám to na dům, že jo? A teď řeknu, tady máte. A to jsou většinou lidi, kteří jako, že o tomu rozumějí, kteří mají jako příslušné školení. Ty vědí, přesně tak, ty vědí, jo. Ale jako běžně vzít jako kameru do ruky a jít třeba učit právě, jako je trošku problém v tom, že vlastně ne vždycky úplně víte, co všechno se tam děje, jo, když to máte třeba v ruce poprvé a podruhé. Aha. Ale to teďka je ten závislost, tak to a je krásně vidět, jak se tam chytí. A je krásně vidět, jak se odráží ta konvice v té lavici, byť opticky to skoro není vidět, jo? Jak tepelný odraz je vidět pěkně, zatímco klasický optický v podstatě ne. Klidně můžete vyndat ten teploměr z obalu, jo? To plastový jenom obal. Tak. Budete šikovný, tak to vidět je, ale je to teda na hraně, no. Těma vodama, jo, že se měří. Je to jenom, jak se samozřejmě končí tyto. Jo, to je voda, ale jasný to. Říkám, že už nevyleze. Já se tímhle opravdu nějak
efektivně zjistit, třeba jestli člověk obešel barák? Dá, jo. Dají se zjistit kolem dveří, kolem okem, krovy ve střeše, jo, to vidět je. Krása. Jo, teď když to otevřeme, tam bude zase ještě, že jo, něco míň, takže. Snížíme. Jo, já myslím, že to je pěkný. Dokázal dát 300. Tak místo rychlovárných konvicí budou vývěvy. Ušetříme no. Kilovaty. Ano, tak, ale chce to šikovně, šikovným prstem, to je ono. To je ono. Tak a podívejte se, jakou máme teďka teplotu. 66. Krása, jo? Tak, stalo se už něco? Jo, to jsem teďka nekoukala, hele. Hele, už jsme na druhý straně, už jsme v obráceně. Jo, a už je to ono, jo? Čili teď už ta voda je studenější. A ten líh opravdu už dojíždí jako velmi rychle, bude prostě na pokojový teplotě. Nastavíme takové měření, kde to bude snímat maximum v dané oblasti. Tak mám toto. Čili já dám takhle maximum v oblasti a držte a zahřívejte si i tady to tělo, aby ty baterky měly šťávu. Jo, aby jsme tam drželi teplotu. Jo a teď se podívejte, teď to bude brát maximum v té oblasti. Můžete hlásit, kolik tam máme. 40. 44. Snaž se. 46, 7, 8, 9, 30. Jo, to je právě o tom udržet opravdu to místo. 49. Jo? A on nějak jako kolísá. No, přijde. Jasně, protože ta baterka jako postupně ztrácí prostě výkon, jo, jak je zatížená. Vrátím ještě k tomu. To zahřívání bylo samozřejmě, že ty šedy byly nejvíc, ta černá, šedá a pak zelená. Byla. Jo, to je taky zajímavý. Přiznám se, že jako, že jo, tou tmavostí k tomu jako nepřispívá, ale zjevně jako prostě v tom světle je něco, co ta zelená pohlcuje. V přírodě ta zelená barva je proto nejvíc, že jo, že bere. To jo, na druhou stranu, že jo, to bychom... Zelená je vlastně má největší... Má, no, má. Na druhou stranu to by nemělo jako vlastně hovořit nic o tom, jak tenhle konkrétní jako povrch bude reagovat na zdroj, který určitě nepřipomíná slunce, že jo. Jo, tohle to rozhodně má maximum, ta žárovka jinde než slunce. To má, já nevím, asi 3000 Kelvinů, už něco přes 3000 Kelvinů, že jo, slunce má skoro dvakrát víc, takže... Takže to je podle mě zjevně v světle jako něco, co ta zelená ochotně pohlcuje. Je rozdíl mezi tím hnědým a pak tady nic, no a ta zelená je... Jasně, žlutá, červená, tam není šance, jo, tam se nic neděje. Tak jo.